Zase u dalšího videa. Takže teď půjde na změně zvuku data AC23. Jdeme na to. Doháňovka. Doufám, že vlastně ještě ten zvuk. Cítím, když jsem no. No takže vidíte, že je tam to ale nebo jako od uchu jako slyšet, ale. Takže doháňovka. Někdy po konce mají i ten náboj. Kde se střílet? Jo, jsem ty Americe taky mohl střílet jejich zbraní. To by se vznikl dobrý. Já se již dávaj vyskáčov, ale... Mně ten tam velký zruch. Ten tak se aby to dáme odejítoj. Ty to musíš jít ručně, to odhazovat. To jsou dva tedy, takže jsem ještě jeden, tak on to řekl ten návrh, který tam je. Winster, ta 18, to je jaký sázvajn. To musí být božovou mafy definitivka. Ale pak tam bude i ta populací. Pumpací, pokrojice, ale to není populací. Tu tak nějakých filmách tady ta. Určitě. Určitě jde řada pokud si bude nějakých filmách, určitě, ale já to... Jo, vy to má taková rozdělení, to je Winter. Jo, to je Trenčka, no, okej. Okay. To je spoda, to je Ježíška, jak pokud něco vždycky nabíjení ze spoda. Má novou mušku. Rozšávaj. To už jsi doňku, no. Ty, to jsi mrtvaj. A rozšávaj. Když se tady jdeš dolů, tak to můžeš já zabít, jo. To už je víc cestovka, no. To už známe z nich hejo. Tady tu. Tady tam je dva. Vincestovka z... To... Běží Vincestovka a Fib, jo? Je to nějak, co to všechno mění s Bema, to. Si zde jsme lepší. No, tam je... Ale víme, že to bylo i Gaudute, ten cestovka. Že tam bylo ze zhora, a i taky jsme byli, jo. Ne? Takhle se to dřív tam bylo, těch, to 18. století. No a tam bude takhle skokovat nahoru. Když si nemějí zazad, tak tam bude vyskokovat šikmo. Takže tam bude taková trochu jiná technika. Takový zazdovka. To je nebyla to, jenom to se na technika, jenom nabít
Jinzo Rebel Academy. No. Auch zu der Palmus, weil du dich Bueno, totalmente Sofía. Ey, bu kayınsı da olsa iPhone. Bizim cidden iPhone gana var. Bu sen oyun sen Sofía'da. Bu sana... Sen derde saçtir. Galiba. Doğru bu da istene. Doğru bu şey var. Sen hissedi be. Sama la... Sumi. Neydi o akarta çinska zmena bu. Ulam, ay isto uşa bu zaman çinska zmena. Ulam, uyru lukan her çat yakka eto hato zmena ise z Amerika olsuz. Ay dur zeb ol ya, basın to zarko z Amerika işto he. Ama işe niski pojaya zeb ol. Ano, kapse, tedy, to jsou ty kaps, tak klips, jo, klips jsou ty, jak tyhle vidíte, jo, to jsou klips, magazín, to je to, že tyhle nevidíte, jo, že je to velký, a všechno klipy, jak tyhle vidíte, to jsou klips, no, jsou tohle ty glow. Můj tušník, že já tam ještě někdo řešil, co je to magazín, co je to klip. Klips asi. Kdyby ty reklamy neexistovaly, tak by bylo všechno v pohodě a nebylo, kdyby ty reklamy se začaly lidmi. On to byl i Thompson, ale ten bude až dát na cet. 24 Thompson si guarda il suo picchetto tu uscire qui così sono felici i pugni no? Grazie, Tomegano uscio di mamma e uscio e muove ma è un buon museo di seta di Thompson sono felici. A no, ten zásahu mi kdo, hej, kde ten kvát, o tom mají ten kvátý zásobník. Už tohle je Thompson. To je Tommyho zbraní, by se mohl říct, bože, když dám Tommy Gun, tak je to Tommyho zbraní. Tommy Gun. Důle jsem řekl česky, teda je dáce, že můžu si půjčit tu ten Tommyho zbraň a jeho je, co to je? Pokud říkám, když se jde Tommy Gun už je česky aha Buffy Definitive Card ho taky měl no já si říkám, to je ten klad zásobník, že je zapomněl u Láďáku ten klad zásobník a u toho Buffy ani zabije jich a jí vždycky takhle se tam půjdej tam. Myslím si, že to až takhle. A vlastně ani to bože řekl ze spodu a tam bíle. To Tommy Gun. To drže Tommy Gun. A Tommy Gun ve sněhu. Nechopálný, ne? To vím, že jo? Ty vím ke střebě. Tak se na ještě podívaj, jestli to už těma nejsou. A Mafia definitivka. To je taky jako bylo ty starý hře. Originál. Bude to něco tady za svým fupu, že v zinkách. Jako M19, 11. To prostě to bylo zmenění, že jo. Teď to zmizí po toho. Sama ta bráně, jo, zráce. Tak u nejčí hajzli.
Tak to mi musí, ale já mám tady kód, dáte na co jedenáctku, že ti zabiju svíní, ty. To je kód. Ještě já mám tak bavit, tak sedm. To kód. Já bych se taky zkusil se to zbraně nějak jako střílat. Použijte to zbraně. Je jednoduchá to držení, že nie je však. Někdy zbraně jsou to kišky do ty ruky, ale někdy ne. To je lepší, když vždycky, když si tří prostě na boj, tak... Tohle požijí vojáci, myslím, že to je ten. I don't get it. A je to velký to. No asi jo. On to je. On kod single action army. Takže to nie je jako, že se ty bubi nějak jako vyhodíte a to tam bude. Ne, tohle jsou se ho dělat. Učo. Přibíjí, že tady, ale tady jen to udržete. Dokrový to bylo, mám. No za právě. To je jako se taky neviděla, že by to bylo jiné verze. Do šábe tohle. No. To neznamená boj, tak... jako takový chci být to bylo. To si jout. Ale dá boj, jako, když ten co tam být, tak se nízko trčí, až mi se stane a nevidí. A u toho nejvíjou. Jako víte, bobínek, chci se nějaké dát to tam. Ten Clips. To se znamená, že ještě máme za nový boom a máte to hned. Když budete jak se jít zbraní, to musíte dělat tak strašně pomalu. A bude to si být ne, když to zvětší nebude. To je rychlý, ale když to se nabíjí, tak je to rychlý. No asi to je ten z Mafia 2. Není. Takže uvidím se tady ještě zatím. Aren't you proud? Don't try, baby, it's a long time. Tomorrow is so